protože teď jsem koukal, že se chystá nová vyhláška, tě upozorňuju, když překonáš rychlost o 30 km, tak přijdeš o papíry v celé Evropské unii. Prosím? No, tak jsem věděl. Jistí pomalu z Porsche, po vesničkách. Tak to začínám. Taky ho baví, no, ale couvání. Tak asi proto, no tak... Asi proto to dělají, abychom jezdili pomalu, no. No, nedělají tak to. Já s tím říkám, že právě já s tím problém nemám. Já umím jezdit i pomalu. Jo, ale dělají to kvůli tomu, aby jsme jezdili pomalu, aby bylo méně nehod a tak dále a musíme dodržovat zákon, ale... No a o mě se ví, že jsem poslušný, no, takže já to... A já zase si tak nevěřím, tak si vždycky říkám, měl bys mít slabý auto, aby ses netrápil. To si právě... Máma má slabší auto, i když krásný, ale je slabší. Ale nejsem si jistý, jestli jí to vyšlo v tom jezdit pomalu. Tak jako já umím jezdit v rychlém pomalu, tak ona v pomalém umí jezdit rychle. No ne, ale tak, dobře, ale promiň, když budu mít auto, který je jaksi výplod techniky, rychlosti. No. Jako rychlost je tam důležitý ten parametr toho zrychlení a rychlosti. A já v tom budu mručet 60 nebo 90? No, co na to říct, no? Jestli chceš jezdit rychle, tak musíš teda na ten okruh nebo do Německa třeba si můžeš... A na okruhu můžeš, to je jako... Co? No přece nebudu chodit si zajezdit na okruh. A proč ne? Tak mám to na to, že já jsem pryč, ne? No. Ale počkej, no tak... Já to třeba mám tak, že já když chci zajezdit na koni, tak přece na něm nasednu na Petrském náměstí a nejdu do Davids, ne? Promiň, ale kůň a Porsche je rozdíl jako. No to je. No, ne, je to bezvadný. Je to bezvadný, já to miluju. Já miluju auta, já jsem měl na plakátech. Ne, to já chápu, no. Tu lásku. Tak to je technický klenot něčím a tradiční, ale říkám si, jestli se netrápíš, když tam sedíš, pak že se nemůžeš projet tak, jak by to Porsche uměl. Dobře, přiznám se, občas no, se to stalo, jsem, stalo se mi to, dobře, no. Myslím, že to k tomu spěje tenhle dialog, ale... Mám vytáhnout fotky. Hele, stalo se to, dokonce jsem jednou i musel být na nějaký, na policii vysvětlit teda tu rychlost, jakou si, jednou se mi to stalo, jednou za tu celou dobu, co řídím. Tak jsem tam přišel a kluci mi říkají, osoba blízká. A já se přišel, já moc neumím dělat, jako já jsem vždycky s policajtama vlastně vycházel, takže já jsem nikdy nemusel dělat žádný tyhle ty šmela, takže já jsem tam přišel, osoba blízká. A ten se na mě podíval, otočil tu obraz, jste to vy? No. A já tam v té kšeltovce. V tom Porsche jako radost z té jízdy a říkám, ne, osoba blízká, přestaňte tady dělat tyhle věci. No. No tak říkám, dobře, ne, tak jsem to já, takže ne osoba blízká, ne já. A dostal jsem přiměřenou pokutu. Jo. No, dost velkou pokutu. Ne, ale já jsem nemyslel ani to, že bys něco takového vyváděl. Říkal jsem si, že to člověka trápí, protože ví, co tam je za brko pod ním. A že škoda si to neužít, že jo. Prostě. Za brko pod ním? No, jako, jak to táhne, jak to jede, když na to šlápne. Jo. No. Koně myslíš? Ne, já myslím Porsche. Jo. A no ne, tak je to škoda, protože naopak na druhou stranu při stejné rychlosti ve velmi slabé fábi můžeš mít pocit, že si z ní vyždímal maximum a máš dobrodružný zážitek, ten pocit je autentický, to je jako když jedeš 200, že jo. No, já se začínám ztrácet v tom, o čem je tady přesně řeč. No o tom, ale bavíme se o autech. Autě, jako, který jo. Není na rychlou jízdu dělaný, tak tam už v nízké rychlosti, já měl kdysi Žiguli, v komunismu a tam, když jsi jel 90, tak jsem měl pocit, že už půjdem nahoru, jako. A to jsem měl do té doby, než jsem s tím přijel do Německa, kde mě začaly předjíždět nákladňáky, že? Ale já jsem si říkal, teď to zvednu, ale a jdeme. A měli jsme 90. No? A měl jsem zážitek, jako když Porsche jedeš 180. No, dobře. No, ale já se tím já... zaobíral jenom proto, že mě to přijde jako strašně svůdný. Jo, na to šlápnou. Na to šlápnou. Jsou místa, kde se to dá. Jsou časy, kdy se to dá, ale musí. No, ale tak, a druhá věc je tak, já jsem myslel, že když máš tu francouzskou část rodiny, že máš nějaký francouzský vlivy taky, jak si v rámci toho soužití u vás v rodině to tam není? No tak francouzský vlivy, no, to je určitý, spíš by byla řeč o nějakém temperamentu, řekl bych. Ano, tak to maminka. No, co se týče jejího miláčku, tak to jo. Tam
ten zes, pojď mi vzpomenout na poslední událost v Davidském divadle, takovou nebo bojí, jako ono to opravdu v každém dialogu s ní se dozvíš něco, co tě opravdu jako pobaví. Ano, tohle, no, já to ona má obrovskou schopnost tohodle a zároveň si umí ze sebe dělat legraci, že ano. Miluje, když je to použito proti ní. Ano, ano. Takže to má taky ráda, takže nebude uražená, když zmíním to, jak ve své podstatě to uráží mě hlavně, ale... Přišla do šatny Davidského divadla po premiéře Richarda III. A přišla tam, říká, úžasný kluci, subtilní humor, moc to mám ráda, nádherný představení, úžasný kluci, úžasný. Ale Vlád, máš trošku popiček. No, no. Je tam jako... Teď mě ta, a z toho mě osočila i Marta Isová, když začínáme představení Vzkříšení, já tam takhle sedím a najednou si takhle vyhrnu to tričko. A já. A prohlížím to, ono stojí nade mnou, asi si to neuvědomil. Říká, já tě vidím, Polívka. Říká, mě to nepřestává překvapovat. Neboj se, to si zvykneš. Jo, no. jo, říkají to, no. A ono se tě to moc ptát nebude. A oni si taky zvyknou. Ale, tak 3 roky už je docela dost na to, aby si vlastně trošku s tou rodinou jí tak jako propojil. A ty se propojil s její rodinou. No, měli bychom je do Francie třeba právě. No, dočasnout. Právě. No, tam bychom měli. Tam jsme nebyli. Do Marseille. Velmi často, když jsou třeba... Ale s váma si nemůžou povídat, že tam povídáte spolu. Ne, oni nám tam můžou napsat. Já vím, no, kdo by se s tím psal, než to tam dojde. Máme plno takových dopisů, no, během vysílání nám tam chodí, my se máme anketní otázky a oni nám odpovídají. Já to znám teprve, já ho studoval dlouho. Takže ho sledujete? Ne, já ho nesleduju, já jsem proti němu bojoval, ale nevybojoval, no. A oni se tam rozčilovali hrozně v České televizi, že proti tomu pořadu bojuju, že? A já jsem říkal, že moderní žena nemůže být pořád sama doma. Já si prostě myslím, že jako moderní žena má mít pořád sama doma, protože jí to prostě v tom pořadu sluší. Ale není už ten název je nevhodné. Protože, no, to je pravda, sama že, doma. Jsme... Ten chlap si najednou řekne, že bych ji nechal samotnou doma. A když má ten pořad, nebude jí smutno. Protože to mně to přišlo, že to je pro ty ženy, co jsou vyloučený ze společnosti, jsou sami doma, koukají na televizi a pak si uděláme palačinky a to jako jim zvedá trošku náladu. No ale je to pravda, že vlastně ženy na rodičovský dovolený nebo na mateřský jsou velmi často sami s tím dítětem doma a trpí izolací. A mně by se právě líbilo, kdyby se vlastně ty ženy propojily, kdybychom nebyli v těch bytech každá jedna zavřená s tím dítětem, ale ta komunita je fajn, že by no, se ty matky potkaly. No tak se to může jmenovat společné hřiště, nebo já dobře, nevím. Hele, já mám nápad, že teda přejmenování toho pořadu by, dejme tomu, přišlo do úvahy. No tak aspoň. Jo, ale ten obsah zatím stojím. Ale obsah dobře, no a mě popuzoval ten název sama doma, pak mně přišlo, že tam je málo mužských hostů. No tak to já s tím absolutně nesouhlasím. Máte statistiky? Plno mužských hostů. No jsou tam, to vím. No lékaři, taky pan doktor. Já vím, ale to jsou lékaři, co léčí ženy. No, to jsou lékaři, co léčí všechny. No všechny, a vy se ptáte, když je žena nemocná, jak, co by jí poradil? My tam probíráme prostatu. Jaký má dopad na ženu? Je to šovinistický pořád, no. Nevím, no, tak vy vyloženě chcete nějakým způsobem se o tom bavit, že jo, o tomhle. Ne, já jsem toho plnej pořád. No. Pořád ještě. Tak, a to víte, velká proč frustrace. Já to prohrál, ten boj. To já je ten, velká frustrace teda. Já ten boj prohrál. No. Já se chtěla, aby se to nemenilo. A potom je vlastně ta knižka. No, tak to je bez pochyby užitečný, protože to je takový trošku tabu téma. Hmm. A o to je lepší, že jste to napsala, ale ono je to taky díky té vaší kuráži. Vy máte velkou kuráž, jo. Tak vy jste absolvovala nějaký ty vojenské cvičení přece. S kým jste to absolvovala? To jsem absolvovala jako novinářka a no. Novináři, když jezdí, protože já jsem cestovatelka zároveň a jezdím do občas takových oblastí, kde třeba byly nějaký drobný váleční konflikty, ne tedy nějaký opravdu jako velký konflikt,
tak jsem měla malou kamarádku takovou, tam měla 150 cm a říká, hele, pojď se mnou do toho kurz přežití. Kurz přežití? Jo, kurz přežití u armády České republiky. Já jsem v té době si říkala, hele, tak jako kurz přežití, dobře, jak půjdu na kurz přežití. Já jsem houby věděla, jako úplně, co to je. Jsem nešla úplně nějak vědomně, že bych si řekla, tak a teď půjdu nacvičovat. Ne, protože kámoška chtěla, no tak jsem s ní šla. No, no a bylo to zajímavé. Tam jsme si třeba museli lehnout pod tank a on nás přejel. Jako mezi těma no, to je mi pásama. No, to. Tak zblbej ještě nejsem. Ale ne, ale tak tam, počkejte, kurz přežití trval nějakou dobu? 10 dní. 10 dní? Hmm. No to musí být docela záhul, ne? To je záhul. Oni no. Vlastně vám pořád přidávají tu fyzickou zátěž a do toho vám ubírají spánek. Takže Ježiš. Pak v tom konci vy už jako nespíte a úplně nakonec vás vyvezou do takového prostoru vojenského, kde tehdy byla prostějovská jednotka rychlého nasazení a oni si na nás cvičili svý postupy. Takže my jsme jakoby měli projít nějakým územím a nesměli jsme být vidět. No. A oni vlastně měli za úkol nás v tom prostoru hledat a pak jako nastupovali takový ty věci jako výslechy. Aha. A tohleto. A to nebylo opravdu snadný. No, no a tak jste byli maskovaný, ne? No tak měli jsme na sobě maskáče, to jo. No, tak jako... Ale my jsme sami, oni byli maskovaní, ty vojáci. Ty. Já vím, ale kdyby šla blondýna v noci takhle lesem, tak jako bude vidět. No tak ji chytnou, no, tak no, prostě, no. No. Ne, ne, tak jste byla maskovaná, ne? Ne, já jsem nebyla, já jsem prostě měla jenom ty maskáče, a že bych byla namalovaná něčím, ne, nebo ne. Ne, to ne. No a to jste vydržela v pořádku, jako bez úhony, celý ten kurz přežití? Ano. Jo. Ano, relativně ano, a srovnala jsem si tam určitý jako hodnoty docela. No a ještě mě musíte říct, což je unikát, který asi málo kdo ví, vy jste jela do Španělska studovat kytaru vlastně, nebo chtěla jste, ale pak jste tam skončila u moderování, od kterého jste si jela odpočnout z Čech, že jo? No, ano. No, protože já jsem tam samozřejmě neměla moc peněz a nechtěla jsem zase jako obírat ty rodiče, protože už i tak už mi platili hodně, takže jsem nakonec si řekla, že tam půjdu, protože jsem pracovala už v té době v České televizi, takže jsem si řekla, já tam půjdu do nějaký prostě agentury, tam se nahlásím a oni mě třeba pošlou na nějaký molo nebo nějak, abych ano, si přivydělala. Přivydělala, no. No a... A takže jsem tam šla a oni říkají, no ale vy nejste moc vysoká, takže my vás budeme posílat na nějaký takový spíš televizní projekty. Aha. A já jsem říkala, dobře, tak ano, a někam i poslali a to byl Chicho Ibáñez, Serador, což byl slavný španělský režisér, což já jsem vůbec nevěděla samozřejmě, no, no a on tam tak seděl, jako vy takhle sedíte a povídá mi. No, jsem takový místní Chicho Ibáñez. A říká mi, odvyprávěj mi ve španělštině, on ani neříkal ve španělštině, protože jsme byli ve Španělsku, ale říkal, odvyprávějte mi milostný příběh mezi kachnou a krokodýlem. To je krátký vyprávění. No ale právě, on mi říkal na 3 minuty. Na 3 minuty. No, na 3 minuty. Španělsky. Španělsky. A vy jste uměla dobře takhle už? Ne, ne, neuměla, ale já jsem prostě nějak začala a jsem viděla, jak těm lidem tak jako se trošku klepou takhle ty brady. Jo. A říkala jsem si, je to strašný trapas. Krokodýl bude španělský El Crocodilo, ne? El Crocodilo. Hmm. No. Jsem podhad. A no, tak to jste dobrý. A, díky. No a pak oni mi zavolali asi za 3 dny, že mě berou. Že vás vybrali na ten pořad. Na ten pořad. To je něco jako Zázraky přírody u nás, tak já bych byla ten Vláďa Kořen, tak asi, no. Jako v tom Španělsku jsem byla Vláďa Kořen. No a jak dlouho jste to dělala? No, asi 2 roky. No to je obdivuhodný, ale. Tak já jsem byla jako taková mladá a ty hranice mě nějak nezajímaly. No to o tom to není, ale že jste udělala ten konkurs a obstála jste tam, to je obdivuhodný. A málo se to vlastně ví? No vy to víte. No já jo. No to, teď to už to znamená, ví spousta lidí tady. To taky. Vědí, jenom špička to ví. Ale ne tak, že jste obstála v takovýhle televizi ve Španělsku, takovýmhle způsobem je obdivuhodný. Ale ono to bylo... A oni vás pak najdou sama doma, to je strašné. Vy jste měla mít pořád seniora Praga nebo něco takového. Oni dají sama doma. Takhle děláme vejce tam a tohle. No. Vy jste měla mít jako jiný level. Trošku opatrněji s tou knihou. Je moje už ne. No ne, jako jo, ale... No ne, jsem, jo, tak je moje. Je to vaše kniha, no, ale já děkuju. Mám k ní takový dost úzký vztah a nemám ráda, když se s ní takhle hodí.
Jakoby... Když je moje, tak je moje. No jo, ale tak si to dělejte někde jinde potom. Jakoby, až to neuvidím. A ty máte radši tu knihu než lidi? Ne, já nemám ráda, když se s tou knihou háže takhle. Ale já si ji nehážu, já se dívám přes obou strán. Bože. A jsem, to je jak když smažíte řízky, nebo prostě naklepáváte ty řízky. Ale to máte takhle. Se sama doma tyhle trauma. Já když přijdu do knihkupectví a řeknu mu, máš nějakou pecku knihu, řekne tohle. A já mu, nedělej to sama doma, takhle hážeme řízkama. No ale vy byste měla mít právě pořád seniora Prága nebo něco takového. Já to navrhnu. No. Můžem, no, to ne, spolu jsem si říkala, že... Jo, takhle, mě do toho ne... Ale já jsem se včas zastavila. Nebo vyletíte na to, tata. No, ale... No, koukal jsem, že i dětem dáváte trošku kus přežití, takový malinko, že jo? Tak lehce. Lehce? Lehce. A čem se to projevuje? No tak jako vystavuje určitýmu typu nepohodlí, aby nebyly moc rozmazlený, aby nebyli... prostě si zažívali nějaký diskomfort, protože ten život není jenom o tom, že vždycky všude budou dovezený, že jakmile pravdu. Mají žízeň, tak přistane sklenička, jakmile mají hlad, přistane tady. Třeba pár dní nebo tak? No, tak dám, ale až za nějakou chvilku třeba. Nechám je ne, 30 minut bez vody, když mají žízeň, tak je nechám. Jo. A co dělají, když vás vidějí ráno? Radujou se nebo utíkají? Ne, jim to dělám. Doma jim dám to, co potřebuju, ale když jsme někde na cestách, tak tam právě zažívají ten diskomfort, protože to tam není takový uhlazený jako doma. Tak proto je tam bereme, proto takhle cestujeme, aby to viděli ten svět. Viděli. Přijde žena, no a co chce, to víme, chce být krásná. Ano. No a umíte jí třeba říct, tady s tím už nehnu, nebo něco takového? Jako když je moc krásná, tak třeba řeknu, že ne. Když je moc ošklivá, tak taky ne. Jo, čili vím. Další. Rozumě. No, ne, ale tak ona ta specializace vlastně, protože v tom Turecku dělají vlasy, zuby, všechno, že jo. Mm-hmm. Ale vy se věnete jenom obličeji? Nebo hlavně? Hlavně obličej. No, a tak přijde dáma, řekne, že by měla zájem, abyste ji udělal facelifting, tak vy se na ní podíváte a dáte jí nějaký odhad, nebo řeknete, co byste doporučil? Takže přijde dáma, která má tady, říkáme tomu, ptózu obličeje, to znamená... Co má? Ptózu. Ptóza. Ptózu. Pokles obličeje, to znamená... Pokles obličeje. Ty tkáně jsou povolené, ano. A pokud má povolené ještě v oblasti krku, takže vlastně to je ptóza vlastně toho krčního svalu, tak se dá kombinovat ten zákrok facelifting s plastikou krčního svalu, tomu říkáme necklift. Takže to jsou dva zákroky. Takže ona přijde, vy řeknete, máte ptózu. Jí řeknu, máte pokles, ale ona to ví. Ona to ví, no tak ona to vidí. Tak ona denně vidí, jak to klesá, ne? To jasně. A vy řeknete, máte ptózu nebo pokles. A to druhý jste říkal? A pak ještě se dá říct povolený krční sval. Povolený krční sval, takže bychom krček udělali i s tou ptózou, našponovali oči to. Oči třeba ještě. Oči prostřihnout, aby viděla. Toky. Ten red. Obočí. Obočí. A co s obočím? To se dá pozvednout. Nahoru jako? Mm-hmm. Čili vypadá pořád rozhledu. Rozumně. Rozumně. Jo, a když to přeženete, můžete to stáhnout zase? V čínu stech. No ne, že přijde z domova a řekne, manžel bych chtěl, jich to dala malinko dolů, to obočí. Protože to vypadá, že je káravá. To se nedělá, ale nedělá. Jako teoreticky ano. Teoreticky ano. Čili tohle jsou takový ty nejčastější hlavní úkony. A oni, máte ty fotky vůbec někde tam? Jo. Jste mohl být v čekárně vystavený. No tak pardon. Takže přijde s fotkou jako oslavního, řekne, že takhle nějak by to chtěl a teď vy jako... No podívám se na něj, podívám se na tu fotku, zase na něj, zase na tu fotku a... A že buď řeknete, ne... že trošku to půjde, jo. Jako dřív jsem říkal, že se pokusím, ale teďka už mám trošičku lepší odhad. Takže řeknete rovnou, to nepůjde. To nepůjde. A jaký herečky třeba přinesli? Pamatujete si nějakou jako slab? Tak vím, že třeba asi dvakrát byla jako modelka Bella Hadid. Hadid, jo. Jo, to je taková oblíbená. Předloha. Já jsem si pojel, jak vypadá Hadid. Má tohle? Nemá? Hadid to nemá? Mm. Hadid tak kdo ještě? Třeba herečka nebo někdo? Charlize Theron, vím, že to byl nedávno, jo. Herečka.
Jo. A chlapi mají taky předlohy? Teď jsem měl pána, není to tak dlouho, a ten mě donesl právě na flešce magnetickou rezonanci a měl vlastně svou hlavu vlastně projetou magnetickou rezonanci a tam mě ukazoval, jak má pod solem, kolik má tuku a jak má zvětšené podčelistní žlázy. Takže to byl takový, jakoby... Podčelistní žlázy. A proč vám to, co vám je do toho, nebo co? Protože když se operuje, vlastně tak se ta počelistí žláza dá částečně odebrat, aby ten krk takhle byl více vytvarovaný. Jo, takhle. Takže pán byl připravený. No. A přinesi to rovnou z magnetické rezonance. Jo. To bylo dobrý. Jako hlavu zevnitř, jo. Jo. Čili to je pěkný nervák, ne? Když přijde takový zkušený pacient, jako odborný. No, tak myslím, že jsem mu řekl, že ne. No a přijdou taky někdy třeba hodně starý lidi? Určitě. Jo, a taky chtějí facelift, jo? Myslím, že mám 84 nejstarší klienty. 84? Mm-hmm. A jak to dopadlo? No, si dobře. Říkal na dvakrát, jo. No ne, asi dobře, tak... Tak je spokojená, nevrátila se, nebyla reoperace. Nebyla, no. Takže... No tak ono to taky jako přestane bavit, asi furt chodit na ty reklamace třeba, nebo reoperace teda. Jak dlouho to trvá? Jako kompletní facelift? Jako do úplného mládí? 3 hodiny. 3 hodiny? Zhruba 3 hodiny. 3 hodiny. Záleží, jestli se kombinují ještě ty zákroky, právě ta plastika krku, nebo třeba víčka, ale facelift zhruba 3 hodiny. A když bych chtěl přitom i přišít uši, a takový není problém? Ty uši přitom moc nepřiděláváme, nepřišíváme, to je takový trošku problém, protože ten řez vlastně je vedený i za tím uchem, on je vlastně v uchu, to je tady jako dovnitř, a pak jde za uchem, takže kdyby se přišívalo to ucho, to je trošičku komplikovanější. Já ji otočím, to je ženská, že jo? Vypadá to. Co? Jo? Nebo nebinár, nebo kde je to? Spíš ženská, no. Ať si jaký lidi prohlídnou. Ale, a na co to potřebujete, tenhle ten... To je taková tréninková hlava. A ty si řežete tréninkově? No, já jsem si pořídil vlastně jako ukázku, že jsem třeba klientům ukazoval, kde se povede řez. Jo, pacientům. Jo. Čili vy jste to ukazoval, nebo jste přímo říznul? To by byla dořezaná, já mám jenom jednu, takže já jsem vám vzal tu svou jednu. Aha. No, a další věc je, že když teda ty lidi jezdí do Turecka, tak jaké byste řekl, že je rozdíl mezi tím, jak to dělají Turci a jak to děláme my? Třeba facelift. Tak těch faceliftů je několik technik. Ty techniky bych řekl, že ty nejlepší jsou z Ameriky. No. Takže ti Turci se učí stejně třeba jako my v té Americe. A jaký jsou to druhy, to mě řekněte. Tak teďka, co nejvíc frčí, je deep plane technik. Deep plane. Deep plane, kde se jde vlastně do hloubky a posouvají se co nejvíce hluboké vrstvy. Aby ten obličej byl že co nejvíce se ty starý přirozený. Tváře vyhážou jako a dají se tam úplně nová. Že se jenom nepřetahuje ta kůže, aby to nebylo jakoby přetažené, ale že se zároveň vlastně uvolní takové ligamenta, to jsou struktury, které jsou pevné a které vlastně drží sval. Ty se uvolní a celý ten sval s tím podkožím a s tou kůží se posune. Já si pamatuju, dřív někdy to ty ženy bylo vidět, tady měly takovou šičku jako. Mm-hmm. Jako pořád to někteří takhle jakoby dělají, že vlastně říznou, ono to je jednodušší, a říznou před tím trágem, což je tady ten výčnělek. To takhle třeba řežu u chlapů, protože jak mají vousy, tak kdyby se to řízlo dovnitř, do toho ucha, tak vlastně ty vousy by rostly dovnitř. Takže u chlapů by se to mělo řezat těsně před. Před uchem. Před uchem a už jen vlastně dovnitř. Čili tam jsou i rozdíly, kde se řeže, když je to chlap a když je to žena, jo? Měly by být a samozřejmě musí se respektovat i ta vlasová hranice, protože záleží, jaká to je technika. Někdo vlastně řízne až takhle do vlasů. Já vlastně většinou, nebo v podstatě pořád řežu před vlasovou hranicí. No a co, když nemá vlasy? Právě, takže když je třeba pán nebo paní, co nemá vlasy, nebo mají méně vlasů, tak se, jak říkám, se musí respektovat ta vlasová hranice a zakončit tak rozumně, a to ten klient musí s tím být srozuměn, kdy vlastně mu to začne ten řez. Tady říkáme, že začátek, jde se do ucha a jde se za uchem. A pokud krk, tak se vlastně ještě řízne pod krkem. Ne, ale to je strašné množství kůže. Jako no. A to mně přijde hrozný, že to je jako odpad. To je škoda, ne? No. No ne, z toho by šel kožený nábytek, nebo já nevím, soupravy nějaký. No, tak když jsou třeba 3 abdominoplastiky, to všechno sečtete, no. No, a je to mrhání lidskou kůží. Hmm. Ale ona není trvanlivá, nebo jak to je, jak ona dlouho vydrží takhle? Tím pytlu? No, pytlu, ale
než v pitu, ale někde v akvárku, nebo já nevím kde. No jak dlouho by vydržela? Se měla naložit, já nevím. Tak no naložit, no. No naložená vydrží lépe. Formaldehydu určitě, no, to jsou muzea. No tak to je vlastně stejný jako ze zvířete kůže, taky, že jo. No. Se to naloží, tak to určitě vydrží celou zimu. Hlaví se. A na jaře by se mohla sdělat. No tak to by se tím někdo měl zaobírat. Tak možná se tím někdo zaobírá, možná no. Se tím někdo zaobírá, no. A co? Dostal jsem slevu. Jo. Tak asi dobrý. No tak to dopadlo to tak, dobře, já jsem čekal, jo? Co řeknete. No. Jestli neřekne, táhni! K jinému. No tak to máte dobrý. A v Brně jste trošku jaksi pánem, ne? No v Brně je jako hodně plastických chirurgů. Jo. No, jako... Kolik tam? 40-50. 40-50 v Brně, jo. Mm. Jsou dvě velké kliniky, pak několik soukromých zařízení, takže je hodně. To je hodně. No, ale plno máte pořád, ne? No, je to dobrý. Je to dobrý. No, ale všichni chtějí být hezký, no.